Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za ještěry. Krogar se snaží utéct z nákazy nemrtvejch, protože dostává docela zabrat. Víc jak půlka? Ještě ne. Necelá půlka regimentů zraněna. Se musíme dostat sem do bezpečí, abychom doplnili stavy. A pak se nejspíš vydáme na tuhle, na tenhle úkol, tuhle úkolovou bitvu, boží ruka. Já měl přidat zase nějaký destičky a snad předeženeme tím Lothern a Nagarond. Jsem přemýšlel teda, jestli dál nepokračovat v útoku na Strigoskou říši, protože už oni mají jenom dvě sídla. Jedno tady a druhý někde tady pravděpodobně. No a pak ještě ale zbývá pět sídel Nekrarchů, což nevím, kde mají schovaný teda. Nekrarch. Pět sídel. Ale já vidím zatím jenom tři. Jedno, druhý, třetí. Tady bude asi čtvrtý, ale kde je pátý? Tady už je mapa useknutá a tohle není jejich už. Takže jako úplně nevím, kde mají pátý. Jestli se sem vlezli dvě, co to pochybuju. Zvláštní. Nevadí, odkoukneme kolo a právě uvidíme, co se stane. Jo, tebe jsem chtěl asi posunout, co? Tak nic. Tak příště. Co jsem s tím chtěl vlastně dělat, sakryš? Jo, mohli bychom Selendura poslat zase na ostrov tady. A koukal jsem i na diplomaci. Tlachování Zlatlan se nechtějí spojit v konfederaci, takže to bude muset zase počkat chvíli. A vzhledem tomu, že jsem jim zadal útoky, tak by mohli být oslabeni a mohla by to být výhoda pro nás. Vhark Lidotrhač tady má nějakou armádu. To vypadá spíš jako... Ne, to je jeho frakce, ok. Myslím, že to jsou nějaký povstalci. Dobře. Tak, prvé, Krogar sem. Tak, hurá, do tábora, nemůžeme. Aha, my jsme v tomhle, teď můžeme. A teď už nemůžeme. Kolik si můžeme za tábor? 50%. Tak nic. Takže takhle a Ratoku. Ratoku, co s tebou, kamaráde můj? Se půjdeš podívat, ty to půjdeš prozkoumat. Jo, tady se z toho stalo už hlavní sídlo, to minulý kolo ještě nebylo. Budeme prozkoumat, kde má další sídla, to mě teda určitě zajímá. Silendurovi, možná jsem mu chtěl dát Silendurovi. Silita, Nějaký další poklady nás tady čekají na této mapě. Ne, my jsme to všechno vybrali minule, kompletně jsme to projeli, takže tohle to je jediný. Se půjdeme podívat, co tam je. 2500, no výborně. Ten tak člověk nenajde. No vlastně najde teda, ale... Já. Tak, no, sice dostaneme nějaký ztráty přirozený, ale to nevadí. Kolik máme peněz? 5096. Co nakoupíme? Mám něco kupovat? Tohle. Mám to já někde? 30 rybníky vyvolených. Mám, je tady hnedka, tak to úplně asi nebudeme stavět. Hadí pobřeží. Chrám Lebek bychom mohli vylepšit lehce. A růst možná. Co dál můžu zde? Já jsem chtěl tohle, že? Nějakou tu komunu výrobců. Případně... přestaň se hejbat. Případně hvězdnou komunu. To mám já na to nějaký úkol ještě. Nemám žádný úkol na stavby. Tak to je dobře. Takže jsem chtěl komunu a nebo hvězdné komnaty, že?
Čekej, umožňuje Kroxigory. Mám já tady vůbec jako možnost Kroxigory? Stavím já to tady vůbec? Stavím já to tady vůbec? Tu srandu? Nestavím, že jo? Takže mi to bude k ničemu. Protože tady nestavím tuhle tu budovu. Jop. Tak asi nic. A co to je? Komunu výrobců zbraní, potřebuju tohle, no. Takže já bych tady měl postavit Kroxigory, ale v tom případě. Sakryš. Kde ale? Kde ale? To je ta otázka. V proklitý džungli stavím co? Místo čeho? Místo tohohle teoreticky v hadím pobřeží bychom to mohli postavit. Potřebujeme tyhle tři baráky. Protože když už jsem tady postavil jeskyni chladnokrevných, tak abych mohl... A co mi to dá? Rohatci. Zbroj, štít, zbroj a dá mi to kopínici na chladnokrevných, jízda na chladnokrevných. Já tak jako zase na druhou stranu potřebuju je. Asi úplně ne, hele, teď to nebudem asi řešit a hrotit. Nejsou úplně zase tak nutně potřeba. S tebou, kamaráde, já bych taky teoreticky mohl jít vylevlovat, co? Mezitím, než se připojíš k Silendurovi. Hele, my to dáme automaticky, takhle tě posuneme, abys tam dojel, já tebe zapomenu určitě, je tak. Já vím, že jsem, ježíška, mě to zase posouvá, jo sem, já jsem na ní zapomněl, sakra. Vyčkej, proč mě to nenechá hrát dál do prkínka? Napitel tohle z toho. V té civilizaci vás to aspoň nechá. Vás to aspoň nechá jakoby ještě, hele, můžeš s tím hejbat, můžeš ještě jezdit, tak se pohni. Ne, tady, hele, koukej, mohl se spohnout, máš smůlu, už ti to ukončíme. No, nazdar. Vyhlášení války, tlak jsem. Jo, vy chcete co? Dohoda o neútočení. Co to je zač? Proč ti Bretonci měli hlas jako ještěři? Jsou tady, jo. Tady jsou, ok. My budeme se všema kámoši. To bude paráda, že nebude mít koho dobývat. A hele, mese, tady je nějaký agent, to by si mohl ratok pot. Tak. Sigha, cože? Sig, cože? Tady jsou další nemrtví. Upíří pobřeží, to dává smysl, že jsou tam nemrtví. Ko? Si myslím, že to není úplně od věci, aby se to takhle jmenovalo. Tak. Jaký další poklady? Ty poklady mě docela začaly bavit, bohužel nejsou zase tak rozmanitý, jak by mohly být. Ostatně se to dalo čekat. Ale je škoda, že nejsou i na souši třeba. To je fakt jenom na moři. Oni chtěli zřejmě to moře nějakým způsobem něco s tím udělat, aby to mělo nějaký smysl tam. A ten souboj na tom moři stojí dost za prd, teda, takže se mi to úplně nepovedlo. A Krogare, ještě dvě kola, hele, ještě dvě kola a pak budeme moc. Čakán, to víš, že jo. Taky si myslím, ale čakám. Ratoku. I to tady vyřeší s těma zoufalejma. Počkej, a mají fakt dvě sídla. Podle mě mají jedno sídlo už jenom. To nebylo aktualizovaný. No jasně, jí to říkám. Jedno sídlo. Má Strigoská říše, to je to poslední hlavní tam. A Nekrarch má čtyři sídla. Že to nebylo aktualizovaný minule. A to má jedno, dvě, tři a tady bude čtvrtý sídlo. Paráda. A my odklikneme kolo. Kroger se posunul o půl metru. Dělej, vysuň se, já nechci. Jo, ono mi to zatím ukazuje ten náš pohyb, ach jo.
To je možná lepší to fakt udělat ručně, než takhle čekat na to posouvání. Je škoda, že... Možná ono to je vidět a možná zatím nikdo ještě neumřel, ale že nevidím jakoby... Jo... Je... Už zbývá pouze, já nevím, 90 ze 119 frakcí na světě. Oni tady mají blbě přiřazený, tyhle by měli mluvit jako Bretonci, ale mluví jako ještěři. A jasně, může to být jako, že mluvíme my, ale to by měli snad mluvit i oni, ne? Když zase, když oni píšou nám, nebo chtějí po nás něco. Hele, nová mise, podpora výroby, vydej následující příkazy, to máme vydaný. Tak to by mělo být v pohodě, ne? Příští kolo už. Mě neříkej, že to musím zase vydat a zase, nebo zrušit a zase vydat, jako to by bylo docela nesmysl. Koukám, že agenti ze všech frakcí, jak trpaslíci, tak Bretonci se sem sešli, aby útočili na jezírka zoufalství. Poslední to sídlo kdysi slavné nemrtvé frakce, jakže se jmenujou, Strigoská říše. Velice slavná, nikdo si ji nepamatuje. Zautočíme na tohle agenta, 66%, jenom Ratoku. Jak to, že jenom 66%? Ale úspěch, ty jsi prostě nejlepší. Ty jsi prostě nejlepší borec ze všech. Víš o tom? Přemýšlím, jestli rovnou zautočit nebo ještě jedno kolo počkat. Asi zautočíme rovnou. Na tu obsidianový magnetit. Jsou nějaký další poklady. Dejte mi všechny poklady, co máte. Tam je smrt, tam nás čeká smrt. Sem. No, to je výsledku jedno, jestli nás čeká smrt, on tam stejně nic moc nemá. Hele, tady... jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tady jsou další ještěrky. Co je to za frakci? Šedí strážci. Dobrou. To jsou ty, jak se tomu nedává. My je neznáme ještě. Aha. Temní elfové, ne? Pravděpodobně, jo. A ty. Dobře, s tebou pohnu, protože je otravný, když se pohybuješ pak. Máme zase peněz jako šlupek. Počkej, chrání pobřeží, chrámová tam. Tohle chci teda zbourat. A postavíme tam tamto. A postavíme tady teda tohle. Tak. A chci to mít všechno vylepšený. Sídel máme víc než dost a budeme mít víc než dost, takže není problém. Tady to je všechno OK. Jakmile se spojíme se Zlatlanem nebo Tlakovou, tak to bude paráda. Tlaková je na tom hůř, ta by mohla jít dřív, ale furt se jim nechce. Oni fakt musí jít hodně asi... jsou furt... Ach jo. Furt nechtěj. Jo, s tebou pohneme, s tebou jsme hejbali, no a s tebou teda pohneme tak, že dáme bitvu. Krogar. Teleport, se zvědavit, co to bude. Jo, jsou to, prosím pěkně, znešení elfové a není jich vůbec málo. Šípomety. Pěchota. Jízda. A sluneční drák, no super, aby toho nebylo málo. My máme jenom základní pěchotu naši. Ty kráso. Tak helmův žleb nebo něco. Dobrý no. Tak jdem na to, to bude sranda. Zahájíme bitvu. Otázka je, jestli půjdou... ty kráso, to vypadá dobře.
Jo, elfáci jsou na našem posvátném území určitě. Teplokrevníci neoprávněně vnikají, jo? Padlá brána není určena pro ně. Oh, dobře. Akorát by to chtělo, kdyby jsme fakt měli ty dva stegadony, to by bylo lepší. A i ty lítající. Jo, oni umějí schazovat. Oni umějí schazovat bomby! Já je chci. To je super. To je super bitva, problém budou tady ty dva šípomety, co jsou tam na kopci. To je větší problém. Nemáme čas. Nemáme čas se rozestavovat vpřed, hordy. Kde seš, Drobku? Autoč na ně. Vpřed, Drobku. Kroxigory, Kroxigory asi úplně ne, protože vás rozmetají. Drobku rychle! Shit. Krogare, vpřed! Útok, útok, útok. Tak. Kroxigoři to proběhnou, rychle zautočí na ty jejich lučišníky tam vzadu. Krogar taky zautočí na ty jejich lučišníky. Tak, Drobku, proběhni to. No, dobře, doslova to proběhni. Tak, rychle. Vy sem. Vy to zkuste proběhnout. Točí na mého šlechtice. Oh. Dobře. Tak. Pojďte. Vy všichni vpřed. Drobku, musíme zautočit na ty šípomety, nedá se nic dělat. Kroxigoři vpřed, jdeme, útočíme na šípomety. Tahle armáda jich už zdrhá, což je super. Skin si, vstoupej k padlé bráně, zabij nebo zažeň elfí mágy. OK, není problém, easy peasy. Kroxigor to zvládne sám. Oh, co to je? Bonus začal útok, útok zblízka, velení, útok! Narazil na ten šípomet. Drobku, zautoč na tyhle parchanty. Kroxigoři na tyhle parchanty. Tak, super. Máme něco tady vzadu, máme jich tady hodně. Já. Vpřed, hordy mé. Nestýďte se. Dobře. Jejich trapné šípomety jsou zničeny. Tady ty jejich jednotky se furt brání a blokujou mi v postupu, což mě docela irituje. Musíme postupovat docela neomaleně. Konečně. Dva poslední elfové, co to je zač? Kopínice, obyčejní kopínice ty a takhle. Ty tam zablokovali. Dopředu, hordy mé. Krogar to začíná schytávat. To nevadí. O, on bude s drakem, tak proto to začíná schytávat. Ho, Drobek s drakem. A Drobek vítězí.
Jo, tím vocasem. To si děláš srandu? On ho může takhle chňapnout a vyníst a pustit, jo. Ty parchante. Zab ho, Krogare. Před, sformujte se. A už drhá ten drak. Haha, už je mrtvej. Skoro mrtvej. Kolik má? 298. Před, nechte draka být. Zdrhá, zdrhá, zdrhá. Útok. Potřebuji vás, vás, vás a vás. Útok. Jak dlouho trvá tohle? 123 sekund, takže se vyléč hezky. Budeš teďka nepoužitelný lehce, ale to nevadí. Kde máme další regimenty? Máme něco zapomenutýho. Máme toho spoustu zapomenutýho tady. Naše regimenty útočí před hordy. Vy sem, skinkové. Kroxigoři, vy byste mohli zaútočit. Jo. Tak. Už by měl být v klidu. Krogar tedy může zaútočit. A drobek je trošku unaven, tak s ním půjdeme pomalu. Nebudeme ho zbytečně trápit. Pojďme. Elfí mágové opustili padlou bránu, jsou zranitelní vůči útoku. Ale tady jim přichází nějaký posily, to se mi nelíbí. A tenhle regiment už docela dostává. Kroxigoři dostávají tady, oni zautočili čelně na ty. Co to je, bílý chraceští lvy? Krogare! Na tři regimenty jízdní. A nevím, jestli je úplně nejlepší nápad. Myslím, že něco mi říká, že jako asi ne, ale... Drobek už z toho zmagořil. Ten už utočí sám. Jo, začíná to být tady trošku bordel. Máme ještě nějaký regimenty. To víš, že tady máme ještě zapomenutý regimenty. Utočte, utočte. Wow, what the hell. A poslal to trošku teda bokem. Chlapec. Lehký chaos. Ne, vy sem. Wow. Odhodil půlku armády. Útok do kopce je trošku... Hele, co tady stojíte? Zautočte na ně. Vy se stáhněte. Ať s tím bojuje pěchota. Sakra. Střelci zpět. Krogare, co ty tady? Wow. Krogare, zap tohodle Talose. Zap Talose, Krogare. Kroxigoři. Ne, tyhle dostávají zabrat. Je vám nějaký volný regimenty? Zde. Zde. Pojďte sem. Vy běžte na blízko, zautočte na ty jezdce. Tak, výborně. Tady mám celý regiment skinků ještě volný. Tady mám celý regiment ještěrů. A chameleoni? Ne, průzkumníci. Průzkumníci, kde jste vy? Pojďte sem. Hezky, sem. A vy sem, sakryš. Ten jejich mák se vytratil už. Ale tady ta jízda ještě získala. Ta jejich jízda je strašně rychlá. Ah,
Čuval si se. Dobrý. Já myslím, že dobrý. Nakonec. Ale tady mají hlavního hrdinu. Kde seš, Krogare? Pojď dolů. A už ztratili kompletní morálku. Vítězství. Drobek už tady. Zuřivý stegadon. Ty kráso. Vítězství. Bude těsné vítězství. No jasně. Teď je to těsný vítězství. Ne ty jejich těsný vítězství, který vždycky říkají, že to je těsný. Přitom jsem ztratil sotva 10% armády. To bylo dobrý. To byla zajímavá bitva. Opět se teda ukázalo, jak... Jako kdybych proti tomuhle měl jít s jednou armádou Skavenů, tak totálně bez šance, že? Opět se ukázalo, jak ještěři jsou absolutně přepálený v té síle. Úkol splněn. Doplníme armádu, nebo bereme... Doplníme armádu. Super, měli bychom být schopni už dělat rituál? Ještě ne, co? 1060 a my máme 975. Příští kolo asi. Jo. Hezké. A ještě jsme splnili tohle. No to je krásný. Krogár, dobře. Co dostává? Útok zblízka, velení, jasně. Všechny dobré věci. Samý lepší vlastnosti. No. Čeče, a co já ti dám? Dokonce jsme získali achievement obchodních se starožitnostmi, 10 magických talismanů. Hezký. Co já ti dám, kamaráde můj? Vyhleď lidstvo. To zní lákavě, ale zatím to asi necháme bejt. Náboju proti nemrtvákům teďka hodně, takže... A proti chaosu, teď přijdou armády chaosu, budeme dělat rituál, dáme chaos. To jsem to vymyslel chytře. Protože my budeme dělat rituál zase a ten rituál uvidíme, z jakých měst se bude konat. A je jaký důležitý. A budeme potřebovat mít armádu zde. Nějakou. Že jo, máme tu Silendura. Obávám se, že to bude chtít ještě nějakou armádu. Uvidíme jakou. Silendur tady nemůže nic zverbovat v sotekových jeskyních. Musíme do zlatých chrámových uličky, myslím. Tam je toho víc, že? Asi piš, tady je Stegadon, Bestiladon. A to je, i tak je toho málo tady. No, dáme ti... Co ti dáme? Bestiladona je co? To je... Bestiladon je slabší Stegadon. Že jo? No jasně, dáme ti Stegadona rovnou, co se s tím budem párat. Budeme se s tím párat. Zlatá věž, ale jo, zlatou věž sakra potřebuji vylepšovat. A ve zlatý věži bychom mohli... Počkej, mám já to věštický jezírko už. Stavil já ho. Jo, mám tady, dobrý. Tak ve zlatý věži bychom mohli... Teoreticky... Stavit... Tohle. Proč to nemám postavený, sakra? Proč mám... Jo, protože jsem chtěl tohle spíš. Okej, dobře, tak tohle musíme. A Krogarovi... Jo, protože nejsme na svém území, tak nemůžeme verbovat, musíme do globálního. Můžeme do globálního. Bude moc verbovat ty proslulí, že? Nemůžeme, dobrý. Budeme se muset vrátit na naše území, protože já mu chci dát ty proslulí jednotky. Nebo požehnaný. Že to jsou zase tři tyhle ty obyčejný. Já bych teoreticky mohl vytvořit novou armádu, ještě jednu. A tý dát nějaký ty skinky tady odsaď. A jemu dát tyhle ty požehnaný sauří válečníky. Všechny tři mu dáme třeba. Vyhodíme tři tyhle ty neskušený. Tyhle ty tři skinky vyhodíme, dáme mu tři ty. A ještě naverbujeme nějaký, jak to, že já nemůžu verbovat žádný stega, ty jezdce a tohle, kde já to mám všechno, sakryš. Všechny tyhle ty jednotky.
Krxigoři jsou tady. A tady potřebuji teda zase postavit tam tu blbost. Tady mám ty stegadony, jasně. A to mám jenom jednu tu, aha. Bestiladon, tohle to už je jako katapult, ne? Nebo taky kouzelný stegadon. Já chci toho zuřivého karnosaura, to každopádně. Jako, na to se těším hodně. Jo, tady my máme ty jezdce. Dobře, tak my musíme sem až. Až sem. Ah. Kde máme našeho tady cestovatele? A jste jsme hejbali. No hele, tak my máme všechno hotový tohle kolo, že jo? No jasně, tady za Ratokem jsme taky utočili. No super, tak je všechno hotový, což znamená, že to je pro dnešek všechno. A já vám tak moc děkuji za pozornost, protože jste tady modrý. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.